Každý čtvrtek od 18 hodin můžete sledovat Třebíčský magazín. A nejinak je tomu i dnes. Dobrý den. Připravili jsme pro vás na úvod hned první reportáž. Tak se pohodlně usaďte a tady je. Na podzim roku 2022 byla dokončena kompletní revitalizace Karlova náměstí, která je součástí městské památkové zóny Třebíč. S plochou přes 2 hektary náleží k jednomu z největších v České republice. Prostor náměstí byl osazen i kvalitním mobiliářem, u kterého byl kladen důraz na přírodní materiály, design a řemeslné zpracování. Na plochu náměstí jsou v době trvání sezónních trhů umísťovány nové a vkusné stánky pro prodejce. S revitalizací Karlova náměstí jsme vybudovali a nechali vyrobit tady právě nové stoly pro tržnici, tak aby prodej ovoce a zeleniny na Karlově náměstí, který zde má tradici, aby byl znovu obnoven. Trhovci se sem vrátili. My samozřejmě přivítáme každého, kdo má chuť tady ovoce, zeleninu, rostliny prodávat, protože lidé o to mají zájem a myslím si, že to do centra města patří. Revitalizace Karlova náměstí byla velmi náročnou akcí. V aktuální době je náměstí důstojným moderním prostorem pro návštěvníky statku světového dědictví, židovské čtvrti a baziliky svatého Prokopa v Třebíči. Vedení města Třebíče rozhodlo o výměně semaforu na třebíckých křižovatkách. Oprava už byla nutná. Semafory včetně sloupů jsou 30 let staré, poruchové, sloupy jsou zrezivělé a navzdory opravám nebezpečné. V Třebíči jsme se rozhodli, že po 30 letech vyměníme stávající semafory. Většina z nich už byla velmi poruchových a po těch 30 letech samozřejmě nesplňovaly ty aktuální moderní trendy. Koneckonců i sloupy, na kterých byly umístěny, jsou mnohdy staré 40 let a zkrátka už začínaly být nebezpečné. Při té výměně jsme se rozhodli, že rovnou osadíme ty semafory moderními technologiemi, tak abychom to za několik let nemuseli dělat znovu, to znamená všechny semafory budou obsahovat kamery, které budou schopny vyhodnocovat aktuální situaci na dané křižovatce a volit signální plány, podržovat tu zelenou, případně ji zpomalovat tak, aby plynulost silničního provozu byla co největší. Bohužel tyto práce samozřejmě sebou nesou určité nepohodlí, které je potřeba vydržet, protože není možno tyto věci udělat přes noc, zkrátka to nějaký čas vezme. Do konce července bude všech 7 křižovatek hotovo, s tím, že jsme se pustili do rekonstrukce postupně. Dělá se to za částečného provozu, to znamená, není to za úplné uzavírky, což je velmi dobře a přináší to nějaký čas. Já bych chtěl poděkovat všem řidičům za trpělivost, protože tyto práce jsou nezbytné a jak jsem říkal, přináší určité nepohodlí. Některé křižovatky jsou velmi blízko sebe a jsou spojeny jedním řadičem, jako například zde u autobusového nádraží je jedna křižovatka řízená semafory a druhá je úřadu práce. Mezi nimi je spojovací kabel, proto musí být rozkopán chodník a zkrátka dokud toto nebude hotovo, není možno tyto věci uzavřít. Poté, co budou hotovy tyto křižovatky, se posuneme na tu poslední, která je na ulici Bráfova Znojemská plus ještě Kateřiny z Valdštejna, kde ty práce do 30. července budou dokončeny. Poté, co budou práce dokončeny, tak bude zprovozněn celý systém, který funguje pouze jako celek. Není možné jej dávat po částech, protože by to nebylo funkční s těmi technologiemi, tak jak je to nachystáno. Já ještě jednou děkuji všem za trpělivost a jsem rád, že jsme našli peníze, odvahu a chuť pustit se do té nezbytné výměny semaforů. Nové technologie semaforu budou na 7 nejvytíženějších křižovatkách u hlavní pošty Znojemská Kubišova družstevní, Znojemská Demlova okrajová, Masarykovo náměstí, u autobusového nádraží Suchejnova, u úřadu práce a Bráfova nádražní. Zpravodajství z Třebíče můžete sledovat také na našem Facebooku a archiv všech vydání Třebíčského magazínu pak najdete na našem YouTube kanále. Nezapomeňte jej odebírat. Před námi je další reportáž z Třebíče. Na Podzámecké nivě v Třebíči jsou již v provozu nové toalety. Nahradili desítky let staré a nevyhovující, které byly v Unimobuňce. Nové toalety jsou obložené modřínovým dřevem.
V rámci Podzámecké nivy jsme dlouho řešili, jak vyřešit sociální zázemí, protože zde pořadatelé akcí si stěžovali na to, že záchody neodpovídaly tomu, co by už je, co by mělo být standardní v 21. století. Bohužel ty provizorní záchody, které tady byly v minulosti postaveny, neuspokojovali památkáře, nechtěli památkáři na jejich místě stavět nic nového. My jsme se domluvili s tělovýchovnou jednotou Třebíč jako majitelem tenisových kurtů, že využijeme tenisového kurtu a zázemí, které u toho je, že vybudujeme toalety v tom místě. Domluvili jsme se i s památkáři, jak by měly vizuálně vypadat, aby nerušili okolí právě pod památkou UNESCO. A výsledek je tady, máme vybudované sociální zázemí, které je důstojným zázemím pro pořádání kulturních akcí, a ty staré nevzhledné záchody byly odstraněny, to jejich místo zatravněno a dál už pod památkou UNESCO, pod bazilikou svatého Prokopa, nic tak ohýzného nebude. Nové sociální zařízení bude využíváno při pořádání kulturních a společenských akcí na Podzámecké nivě a také jako veřejné toalety. Stavbu toalet město částečně zainvestovalo ze svého rozpočtu a na další část získalo dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj. 3. je kulturním městem a pozornou hostitelkou pro tisíce turistů a ostatních návštěvníků. Po celý rok probíhá ve městě pestrý kulturní program, který vrcholí vždy v letních měsících festivalem Třebíčské kulturní léto, který sdružuje nejvýznamnější letní festivaly do multikulturního projektu. Historie, dechovka, populární hudba, folklor, židovská kultura. Každý zde najde svůj oblíbený žánr. I v letošním roce jsme připravili bohatý kulturní program v rámci akce, která se tradičně nazývá Třebíčské kulturní léto. 1. a 2. července to bude tradiční svatoprokopská pouť. A potom 14. a 16. července se návštěvníci mohou těšit na oživené židovské město, kdy židovská čtvrť ožije, bude tam spousta pouličních vystoupení, bude tam jarmarka, zkrátka lidé poznají, jak to vypadalo, když ta židovská čtvrť žila. To je také velmi tradiční a hojně navštěvovaná akce. A poslední pozvánku, kterou bych rád učinil, je od 14. do 20. srpna proběhnou slavnosti UNESCO, slavnosti Tří kápí u příležitosti 20. výročí zápisu třebíčských památek na seznam UNESCO. I zde je připraven bohatý kulturní program, odborné přednášky, různá vystoupení na Podzámecké nivě či přímo v židovské čtvrti. Myslím, že návštěvníci se mají na co těšit. Takové bylo další vydání Třebíčského magazínu. Jsme rádi, že jste se dívali. Sledujte i nadále vaši regionální televizi, která jako jediná vysílá na Vysočině v pozemním vysílání, tedy v tom, které naladíte na klasickou televizní anténu. Mějte se hezky a na viděnou.